Dobrý den, milí diváci. Fotbalové týmy zahájily naplno přípravu na blížící se sezonu, takže dnešní sportovní magazín bude věnovaný převážně tomuto sportu. Fotbalisté Slovácka se představili v sobotní generálce před zahájením synodligy na domácím stadionu. Soupeřem jim byl druholigový Třinec. Domácí se ale nepředvedli v nejlepším světle. Úvod utkání zastihl domácí celek Slovácka v dovolenkovém rytmu a byli to hosté z Třince, kteří diktovali tempo hry. Po první půli jenom štěstí a neskušenost hostí zabránili tomu, že Třinec vedl pouze 1-0. Z tohoto matného výkonu byli zaskočeni nejenom fanoušci, ale také trenér Slovácka Svatopluk Habanec, který neskrýval své smíšené pocity. Tak moc dobré pocit ne, protože jsme ve 30. minutě koukali na tři tutové šance Třince, to za prvé. Myslím si, že v soubojích dneska jsme podali velice podprůměrný výkon a některým hráčům to budu muset jasně připomenout, že to není jenom o fotbalovosti, ale je to i o tom nasazení a takových věcech, na kterých jsme pracovali, ale bohužel dneska nebyly vidět. Ve druhém poločase domácí přece jenom přidali na nasazení a Milanem Kerbrem se jim podařilo vyrovnat. Hosté ovšem o chvíli později šli po rohovém kopu opět do vedení, když se před brankou Heči prosadil kapitán Třince Motička. Ve 62. minutě se na hřišti v dresu Slovácka poprvé představila prozatím jediná letní akvizice Luboš Kalouda z Dukly Praha. Ten se rychle zapojil do ofenzívy domácího týmu, když v 75. minutě ideálně našel z trestného kopu hlavu kanonýra Doška a bylo vyrovnáno. Pro mě výhoda, že de facto Slovácko hraje skoro stejný systém, jak jsme hráli na Dukle, takže pro mě to vlastně de facto není vůbec nic složitého se do toho zapojit a proto jsem rád, že vlastně dneska jsem odehrál 30 minut a doufám, že to půjde jenom jedině nahoru a budeme na tom ještě pracovat, aby se to zlepšilo. Kalouda potom málem vsítil vítězný gól. Jeho hlavička ale v 80. minutě skončila na břevně třinecké branky. I přesto, že tento 27-letý hráč měl dlouhý herní výpadek a na hřiště byl pouhých 30 minut, dokázal, že by se mohl stát posilou týmu. Tak určitě, že samozřejmě nehrál jsem asi 2 měsíce nebo 2,5 měsíce jsem nehrál pořádný zápas, takže určitě nějaký výpadek tam je, ale zase musím říct, že teď intenzivně pracujeme, byl jsem rád tady za Bčko, takže teď říkám, ještě máme týden na to, aby jsme to doladili a já budu se snažit, abych prostě, když na to hřiště půjdu, abych odvedl maximum, abych hlavně pomohl klukům. Slovácko ve své generálce na první utkání synodligy remizovalo s Třincem 2-2. Fanoušci se už teď můžou těšit na sobotní premiéru nového ročníku, ve kterém svěřenci trenéra Habance přivítají v sobotu 26. července na domácím trávníku od 20 hodin a 15 minut pražskou Slavii. Tak těším se hlavně na to, že už ten kolotoč začne, ale samozřejmě ta nervozita bude už trochu přibývat a pevně doufám, ale že my ukážeme to, co jsme předváděli na jaře a ne ten dnešní poločas. Soutěžní fotbalovou atmosféru přineslo do Hodonína předkolo poháru České pošty. Domácí RSM se poprvé představil na renovovaném stadionu v duelu s Blanskem a chtěl si zajistit postup do hlavní soutěže. Spíš jako přípravu na nový ročník divize vnímali předkolo poháru České pošty týmy RSM Hodonín a Blanska. Na stadionu u Červených domků v Hodoníně viděli diváci kvalitní fotbal, hlavně v prvním poločase. My jsme prvních 15 minut hráli dobře a to, co jsme si řekli v kabině, to, co se učíme teďka na tom tréninku praktikovat v tom našem novém rozestavení, tak se nám dařilo, ale potom jeden nákop se změnil úplně v obraz celé hry a začali jsme nakopávat balóny a nedostali jsme se do hry, začali jsme odpadávat z osobních soubojů a určitě nám přestala hrát střední záloha, kde to byl ten klíč toho, aby jsme se dostali do nějakého zakončení. Skóre otevřel už ve druhé minutě Ondriáš a Hodonín hrající v zelených dresech tak vedli 1-0. Domácí se ale neradovali dlouho. Už v 17. minutě zahrávali hosté roh, na který si vyskočil nejvýše Miller a bylo srovnáno. Stejný hráč se pak ze stejné pozice prosadil o 15 minut později po druhé a Blansko otočilo na 1-2. Krátce před poločasovou přestávkou mohlo být ještě hůř. Radující se hosty ovšem zmrazil zdvižený praporek pomezního rozhodčího. Po změně stran Blansku rychle ubývaly síly a hosté se proto soustředili hlavně na brejky. My jsme se hlavně snažili to, že my jsme neměli ani nikoho na střídání, bylo nás tady akorát 12 lidí, takže my určitě jsme se spolili na to a chtěli jsme něco z breaku využít. Před tím breakový stav jsme tam jako měli a nakonec si myslím, že na ty vyložené šance jsme možná i byli o něco jako lepší než domácí, kteří nás samozřejmě v poli přehrávali.
Horonín si vypracoval mezi 60. a 62. minutou dvě velké šance, ale v obou případech čaroval hostující brankář. Brankou zaváněla i šance v první minutě nastavení, ale skóre se již neměnilo a tak Horonín s Blanskem vypadlo po výsledku 1-2. Žádnou velkou tragédii z toho ale trenér rozhodně nedělal. Myslím si, že ho řadil víc ty týmy, které jsou vyšší v té vyšší kategorii, to znamená třetí liga, druhá liga, první liga. Pro nás je to samozřejmě jakási škola, možná vidět proti jiným soupeřům, jak jsme na tom momentálně v té přípravě, ale pokud nemáte zaregistrovaný ještě hráči, kteří by měli nastupovat potom v mistrovských utkáních, tak to je pro tom takový, nevím jestli... Víceméně dneska Blansko přijelo taky s jiným manšaftem, jestli to je spravedlivý nebo spravedlivý, ale zase zahrajou ti hráči, kteří vlastně možná tady ani nedostanou šanci potom v mistrovských utkáních. Tým RSM Hodonín byl jediným zástupcem Hodonínska v poháru České pošty. Po vyřazení se tak může v klidu soustředit na divizní přípravu. Postupující Blansko narazí v prvním kole poháru na HFK Olomouc. Jubilejní 10. ročník slováckého poháru ve florbale mužů přilákal o uplynulém víkendu do Hlucké sportovní haly 14 velmi kvalitních týmů. Do hry se zapojili celky z celé České republiky a mezi nimi nescházely ani dva domácí výběry. Florbalový turnaj v Hluku, který v letošním roce oslavil svůj jubilejní 10. ročník, je mezi florbalovými týmy stále populárnější. Letos sem přijelo 14 mužstev. V soubojích se představili taky dva domácí celky, výběr Spartaku Hluk a tým s názvem Hoši od Bobří řeky. Z regionálních týmů však nescházeli junioři FBC Slovácko a Valachia tým, který tvořili především hráči Orla Uherský Brod a Slavičína. Ovšem ani jejich soupeři nebyli žádní nováčci. Velmi různorodá, ať už družstva tradiční, která do Hluku jezdí každý rok, a velmi silná družstva, jako jsou družstva Bučovic, jako je družstva Besky Selection, jako už můžu teďka celku neskromně říci, i domácí VK Spartak Hluk, tak jsou to naprosto nová družstva. Zase především ze severomoravského regionu, různé prázdninové výběry, taky nově jsou tu třeba junioři od pana Chromka ze Starého Města. 14 týmů se nejdříve střetla v základních skupinách, ve kterých byly k vidění velmi zajímavé souboje. Dobře si zde vedl zvlášť domácí výběr florbalistů. Zatím mají kluci za sebou 3 utkání, ta skupina je vcelku velmi silná. Na úvod porazili relativně slabšího soupeře, brněnský výběr Guana 7-2. Poté jednoho z top favoritů, zatím bych řekl jedno z nejlepších utkání, co to bylo, výběr z Valašska Besky Selection, remíza 2-2. A teď naposledy porazili po velkém boji tady mládežnický zase výběr Vítkovických otrokovických juniorů 3-1. Dva hlucké výběry nakonec dokráčely až do finále. Tam se mezi nimi odehrála velká bitva, ze které vyšel vítězně zkušenější celek, hrající pod názvem Hoši od Bobří řeky. Třetí místo si vybojoval Lex Dream, složený ze členů ligových oddílů. Nejlepším hráčem turnaje se stal Petr Trulík, právě z Lex Dream týmu, nejlepším golmanem domácí Richard Podškupka a kanadské bodování vyhrál Robin Kolár z FBK Spartak Hluk, který nazbíral 21 bodů. 8 předních fotbalových týmů z České republiky a ze Slovenska bojovalo o víkendu o trofej v 10. ročníku memoriálu Ondřeje Voříška v Ratíškovicích. Mezi elitou nescházeli ani obhájci loňského vítězství, hráči první FC Slovácko. Pořádnou porci fotbalových zápasů nabídl 15-letým hráčům memoriál Ondřeje Voříška v Ratíškovicích. Ty nejméně úspěšné týmy odehrály 3 40-minutová utkání, finalisté dokonce ještě o 2 víc. To vše v rozmezí 24 hodin. Nejde o výsledky, jde o nějakou výkony, výborné mančasty jsou tady tak nějakou výbornou konfrontaci. Ty výsledky jsou až druhořadé, takže já teď po konci vlastně těch zápasů našich ani nevím, vlastně postupujeme nebo ne, ale zase to není až pro mě až tak rozhodující. Rozhodující je nějaký výkon a kvalita toho zápasu jako taková. Fotbalisté Slovácka si v úvodních dvou zápasech připsali vítězství nad Senicí 2-0 a prohru s Teplicemi 0-1. V duelu s Nitrou proto k postupu potřebovali vyhrát. Začali aktivně. Hned v úvodu vybojovali pokutový kop, který ale ani na dvakrát neproměnil Filip Kubala. Stejný hráč si chuť spravil o chvíli později, když poslal svůj tým do vedení 1-0. Pak ovšem udeřili hosté, kterým v jednom případě pomohla i chyba brankáře Slovácka. Na konečných 2-2 srovnal David Kapčo, který po celou dobu patřil mezi nejagilnější hráče v modrém dresu. Kouč přesto nechtěl žádného ze svých svěřenců vyzdvihovat. Já vám nikoho neřeknu, to by bylo ode mě velmi špatné.
Fotbal je kolektivní hra, samozřejmě se zakládá i na individualitách, ale ty si necháme kdyby pro sebe, ale fotbal je týmová hra a tým prohrává, vítězí všichni dohromady. V součtu bodů skončili letos fotbalisté Slovácka na třetím místě ve skupině a mezi čtveřici nejlepších proto nepostoupili. Trofej tak změnila majitele. Tentokrát si ji odvezli hráči Nitry, kteří zvítězili nad Hradcem Králové až při finálovém penaltovém rozstřelu. První ročník nočního tenisového turnaje ve čtyřhrách mužů ve Starém Městě s názvem Tecuza Night přilákal na kurty celkem 15 amatérských párů. Zápasy hrané za tropického vedra přinesly celou řadu překvapení. Do finále ale nakonec postoupili favorité. Celá řada hráčů, kteří se můžou pochlubit amatérským titulem mistra České republiky, se představila na turnaji čtyřher mužů ve Starém Městě s názvem Tecuza Night. Ve finále se proti sobě postavili hned tři hráči, kteří amatérské mistrovství vyhráli. Marcelu Bryškovi společně s Alešem Vaculíkem se to povedlo letos v brněnské hale. My spolu hráváme od dětství, my jsme vlastně ze Spitíhněvy pocházíme z vesničky, tak jsme spolu hrávali od dětství. My se známe jako své boty, takže my víme, co na koho kdo hraje. Takže tam nejde nikoho překvapit. My to máme vyhrocené od mládí, my jsme začínali od malička, podívali jsme se na tenis v televizi, Becker, Edberg, šli jsme hrát na beton, hráli jsme spolu, hráli spolu od malička. Jsme rodáci ze Spitihněvy, takže to je vždycky vyhrocené, takže to naštve to víc, než obvykle s kýmkoliv jiným. Tentokrát však nastoupili Bryška s Vaculíkem ve finále proti sobě. Vaculík si vybral jako partnera Miloše Černého a Bryška hrál s Michalem Trubačíkem, který je nejen amatérským mistrem České republiky v tenise, ale taky osminásobným národním šampionem v šermu šavlí. V úvodu finálového utkání dominovali Bryška a Trubačík, kterým za stavu 7-3 scházeli jen dva míčky k vítězství. Jejich soupeři Vaculík s Černým ale dokázali srovnat na 7-7. Silnější nervy předvedli v tiebreaku, ve kterém prohrávali už 2-5, ale nakonec se radovali z vítězství. Velmi dramatické, protože jsme celý zápas prohrávali, celou dobu jsme prohrávali, bylo to 2-5, 4-7, v tiebreaku 2-5 znovu, takže to bylo hrozně těžké a s kusem štěstí jsme vyhráli. No. Tak jak to ve sportu chodí? Velká smůla, 7-3 a rozhodovali opravdu štěstí, pár míčků. Vofou, jak se říká. Tak to je právě tenis, jo? Dokud neproměníš mečbo, není to vyhrané a hlavně tady tohle jsme všichni kamarádi, kteří se výborně známe, takže každý z nás svoje silné stránky, slabé stránky, takže je to spíš o štěstí. No a samozřejmě tak to i dopadlo, že dva balony, no, 7-7 by v tiebreaku, takže nedá se nic dělat, hráli dobře, byli lepší, zasloužili si to. Noční Tecuza, při které tenisové souboje okořenili grilované speciality a skvělá kapela Mixband z Uherského Brodu, opět ukázala, že ve Starém Městě umí zorganizovat tenisové akce, na kterých se nikdo nenudí. Přípravu na nový ročník Moravskoslezské divize žen zahájili fotbalistky Nesitu Hodonín. Na hřišti v Miloticích přivítali účastníka druhé slovenské ligy z Bánovců nad Bebravou. S hodně obměněným kádrem se představili v jednom z prvních přípravných utkání hráčky FC Nesit Hodonín. V duelu se slovenskými Bánovci si totiž žlutý dres obleklo hned 6 nových fotbalistek. Chceme přípravy s trenérem Řezáčem nějaké soustředění pro holky, jo, pokud se domluvíme, aby to bylo dvoufázový trénink a tak dále. Tady je nějaká možnost, jestli o té můžu teda mluvit, a myslím, že jo, že se dá postoupit do první ligy, ale museli bychom hrát do třetího místa. Duel Nesitu s Bánovci nevyšel hodonínským fotbalistkám plně podle jejich představ. Soupeř totiž v poločase vedl 0-1 a po změně stran zvýšil až na 0-3. Pak se ale domácí hráčky vzepěly k velkému výkonu a snížili až na konečných 2-3. Trenérská dvojice Dohnálek Řezáč tak mohla bilancovat, která z testovaných hráček by mohla být platnou posilou. Určitě ty holky, které jsme pozvali, tak se jeví šikovně a větší píly v trénincích by mohly být pro nás platnými posilami, si myslím. Do nového ročníku ale Nesit určitě vstoupí hlavně s kádrem, který si úspěšně vedl v uplynulé sezóně. Z dovolené se totiž vrátí hned 5 hráček, které se zapojí do přípravy později. Klub by přitom ocenil, kdyby některá ze zkušených hráček z Mutinic, Lužic nebo Veselí nad Moravou doplnila soupisku tak, aby už trenéři nemuseli řešit problémy se sestavou.
Okresní fotbalový svaz v Uherském Hradišti o víkendu na svém tradičním losovacím aktivu rozhodl o tom, jak se letošní ročník okresních fotbalových soutěží bude hrát. Jednání se účastnili zástupci více než 70 klubů z okresu Uherské Hradiště. Letošní fotbalové soutěže v okrese Uherské Hradiště budou probíhat podle stejného scénáře jako v uplynulém ročníku. Snaha o prosazení novinky, při které by v případě nerozhodného výsledku o vítězi rozhodovaly pokutové kopy, se neujala. Proč tomu tak bylo, vysvětlil předseda František Miko. Protože máme 72 oddílů, kteří aktivně hrají u nás fotbal. Udělali jsme referendum a v referendu pro se nám vyjádřilo pouze 26 oddílů. Mezi fotbalové celky hrající základní třídu se po 40 letech vrátili fotbalisté Velehradu a také ve Vlčnově se rozhodli přihlásit své záložní mužstvo do mistrovských soutěží. Největší překvapením pro losovací aktiv však byla účast zástupce hlavního sponzora Iva Valenty. Ten předsedovi Františku Mikovi předal šek na 100 000 korun a každému oddílu navíc věnoval 6 míčů. Zaslechl jsem i, řekněme, takové signály z terénu, že když jsme u velkého fotbalu nebo velké značky, tak zapomeneme prostě na ten region, ale my jsme na něho nikdy nezapomněli, vždycky jsme dávali a vždycky jsme podporovali a možná je to takové symbolické gesto, že říkáme ne, budeme prostě pomáhat, jo, takže jak tím šekem, tak těma balónama chceme prostě ukázat, že tomu pomůžeme. Letošní česká nejvyšší soutěž se bude hrát pod názvem Synotliga. Stejně jako fanoušci se na ní těší také Ivo Valenta. Tak hodně zvlášť na znělku a na to, že se tam konečně rozsvítí ten znak s tou fanfárou. To mě hodně potěší a určitě si na to vzpomenu v té době, jak se to rozjede, tak si vzpomenu na tátu, protože ten se na to bude dívat a bude z toho mít největší radost. Dnešní sportovní magazín je u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalších pořadů Televize Slovácko.